se na Vinnetovovi líbí, že je odvážný a vždycky zažívá dobrodružství. Na Vinnetovovi se mi líbí, že v tom filmu, že jsou samý dobrodružství, samý přepadení vlaku a tak třeba. A že tam je taková hodně romantiky a že se tam střílí a tak a že to každýho k tomu, myslím, připoutá k tomu filmu. Tak v Praze by se ani nedalo zažít dobrodružství, ale na táborech tahle. Já myslím, že v Praze by se nemohlo zažít nějaký pěkný dobrodružství. Tak já si myslím, že v Praze vůbec se jako nedá nic zažít dobrodružného. Leda tak, když se prodávají lístky, tak lidi jak servou. No, v Praze nejsou žádný lesy a tam tak nikam se v Praze nemůže chodit a nemůže tam nic jako zažít v Praze. To třeba u babičky tam to je jiný, tam si můžu hrát na ty indiány a tak. Já jsem na táboře dosud žádný dobrodružství nezažil. No, myslím si, že by to bylo možné zažít tam nějaký dobrodružství. No já nevím, no tak protože jsou tam asi takový vedoucí, že jako nikam nás nepustí nebo tak. Mně se nelíbilo moc, že tam to bylo moc zařízené, že tam byla televize, auto tam bylo, který tam dováželo jídlo pořád. No a mně se mi líbilo na táboře to osobní volno, protože tam si mohl dělat každý, co chtěl a nemusel se podřídit tomu vedoucímu, že třeba museli někam na vycházku s ním, nebo... Nelíbilo se mi tam, že tam byli takový vedoucí docela špatný, že tam jsme nic nesměli dělat samotného, že jsme museli chodit pořád ve skupinách a taky jídlo se mi tam moc nelíbilo, že každý den jsme měli nějaký dorty a tak, takže člověka někdy bolelo, to břicho bolelo. Tak radši bych byl, kdyby na táboře bylo méně vedoucí a aby jsme si vařili sami a starali se o sebe sami. No náš vedoucí zrovna byl ten snad myslím nejlepší, protože on moc neřval. Vždycky, když se něco stalo, no tak ostatní vedoucí hned běželi za hlavním a nadávalo se a náš vedoucí jako to vyřídil klidně, sebou hnel i pár facek, no ale nebylo z těch žádný popotahovačky. Jsme nás postavili ruce předpažený a dali nám tam klacek a museli jsme tam stát, nebo takhle jsme měli na táborem kopeček, tak si stoupnul pod kopeček a toho kluka nechal běhat z kopečka do kopečka, také nahoru a dolů. A nebo jsme stáli, nebo tak, když jsme někdo blbnul po večerce nebo před budíčkem, to jsme měli večerku v 10 a budíček v 6 hodin, to jsme někdo třeba už v 5 nějak tam bůžil ve stanu, tak jsme museli stát u vlajky třeba 2 hodiny a... Mně se na tom táboře nelíbilo, že tam bylo málo romantiky, protože jsme bydleli všichni ve velké zděné budově. Spali jsme na postelích, prostě luxusně zařízený, všechno. No, tak mně se tábor skoro vůbec nelíbil, protože elektrické osvětlení celou noc, jo. Pak spací pytle postel 3 kilometry nad zemí a vůbec, no, jako režim dne, ráno stát, pak jsme se šli umýt, pak byl čas na to, na stlaní a pak jsme se nudili. To jsme se nudili do oběda, pak jsme šli na oběd a po obědě buď jsme šli do lesa nebo pršelo, tak jsme byli ve stanech a to jsme se zase nudili. Jo, buď jsme si četli nebo to a vůbec, jako nelíbil se mi ten tábor vůbec. No já si myslím, že jsme začali být pořádní kamarádi, až když jsme odjížděli, ale to už bylo zase moc špatný, protože jsme spolu už nebyli, protože každý byl odjenut. No, že by to šlo zlepšit ty tábory a prostě oni se snaží to zlepšit a tím spádem to zhoršujou. No, zavádějí všude elektriku, filmy, televize, všude, potom to vaření, jo, to... Prostě když je víc lidí, tak to je jasný, že nemůžou si, třeba když je 300 lidí, to je, že si můžou vařit všichni sami, to ne. Ale když je takový menší tábor, tak to se dá, že si můžou vařit sami a pořádat ty bojovky a tak. A... Když se mám jako zatrestit pro to dříví třeba, tak to mě nebaví, ale kdyby jsme byli sami na tom táboře a měl by jsme to jako rozvržený, kdo kdy půjde, tak to by mě docela bavilo, protože není to nucený, ale je to potřebný, tak by věděl, že to musím udělat.
Já nevím, teď to tohle tam k tomu nějak předělám a to pruhovaný tričko mám. Jo, ale máš bundu, já si vezmu to kurva, co jí celou schovanou. Já vím, já si vezmu štětnice. Proč tam ty kuly od kuchyně nenamaloval? To se tam nehodí. A proč? Tohle přijde do kroniky Černého delfína. Aha. Léta páně 16. 29. dorazila naše loď k neznámému ostrovu. Věděli jsme o něm, že jste náš patron, slavný bukanýr Černý delfín, ukryl svůj poklad těsně předtím, než byl polapen a na ráhně pověšen. Stavba ochranné palisády pokračovala velice rychle, však budování ohniště, jež po dlouhých měsících strádání hojnou a libou krmi slibovalo, rostlo ze všeho nejrychleji dík zručnosti a umu mistra našeho lodního. A tak, dříve než všechny kůly stromů železních do půdy ostrova zadusány byly, ohniště již k účelu svému přichystáno bylo. Příbytky pak svoje museli jsme v čase co nejkratším vybudovati, neboť noc na této rovnoběžce k zemi padala jak orel mořský za kořistí. A aby ti, jež na pevnině poprvé podobného stavění tábora se zúčastnili, marným přemýšlením čas nestráceli, ku pomoci nám všem kapitánáš, jestřáb zvaný, vždy stál. 2 z posádek každého člunu vybráni pak byli a těm za úkol připadlo z prostranství tábora celého kameny plodné odstraniti, neboť státi by se mohlo, že překročit se na území tábora kámen bludný, cestu za pokladem, ve dnech příštích marně bychom hledali. Aby nikomu z nás neštěstí toto se nepřihodilo, odvléci jsme museli kameny tyto na určené místo od tábora půl míle vzdálené. Přeprava kamene stála nás mnoho sil. Štěstím naším bylo, že mnohý námořník sekerou a pilou stejně dobře jako veslem vládl, takže příbytky naše ze země se vynořovaly jako rychlá plachetnice blížící se od obzoru. Mnozí z nás byli na pokraji sil, leč nikdo ve schonutom na únavu svou nepomyslel. A dobře tak bylo, neboť kapitán náš jestřáb pro mužstvo své úkol nad jiné namáhavý přichystán měl. Byloť nám přechod přes řeku onu divokou vybudovati, abychom v případě napadení domorodci zajištěný ústup měli. K vybudování mostu bylo nám použití kmenů stromů posvátných, jež jediné na břehu řeky rostly. A bylo nám přitom toho hlavně dbáti, aby divoký a silný proud spěněné bystřiny kmen posvátného stromu z rukou nám nevyrval a dál pak podél břehu ostrova k domorodcům jej neodplavil, neboť domorodci by takto o přistání našem zvěděli a hned na počátku výpravy naší napadnouti nás by mohli. Mnohokrát hrozilo nebezpečí, že řeka zvítězí nad úsilím naším a silami ubývajícími. Mnohokrát strával proud nás, i kmeny a životy naše ohrožoval. Důmyslu nebýt lodníkům několika, těžko stavbu mostu bychom dokončili. A když konečně na most jsme vstoupili, abychom vyzkoušeli, zdali moli naše s nápadem unese, v tvářích našich radost se zračila, neboť teprve nyní jsme jisti si byli, že úkol náš splněn jest a že konečně čeká nás to, po čem každý z nás z hloubi duše své a útrop svých toužil. By spravedlnosti zadost učiněno bylo, v přípravě pokrmů pro posádku lodi střídali jsme se pravidelně. Aby však první náš den na pevné zemi a v táboře příjemně dovršen byl, přípravy jídla chopili se ti z nás nejpovolanější, jež i na lodi kuchařským umem svým nad všemi vynikali. Však již vůně koření vzácných po táboře se linula a nosy a oči naše nohám poroučely za vůněmi se blížit. 4oký fat jakoby pro krále vařil, s péčí nesmírnou každý chod ochutnával, ač dobře mu známo bylo, že takto hladovi rádi bychom i se země jídlo sbírali. Největší starost v této chvíli o to jsme měli, aby jídla co největší množství bylo. Starost tato však planá byla, neboť na každého z nás bohatě krmě připadlo. 1, 2,
A když pak nastala ta chvíle, kdy všichni z nás jenom misce své překypující se věnovali, tehdy 4oký Fatik ke kotlům a pán Vím se skláněl a s takovou péčí dojídal, co na dnech jejich zbylo, že ten, jenž jejich mytí potom na starosti měl, velikou námahu podstoupiti nemusel. A co bude pak? Pak bude číst první kronikář o budování tábora. A o čem budeš číst ty? O první části hry. Přečtě mi to, ještě máme čas. Aspoň kousek. Leč cesta naše za pokladem o ním nesmírně obtížná byla. Uprostřed divočiny, obklopeni domorodci nepřátelskými, v zajetí vysokých hor, rozhodnouti se nám bylo, kterým směrem se vydáme z stezku Černého delfína hledati. Věděli jsme, že značky jeho, které ku pokladu cestu ukazují, v hlubokém údolí začínají, kudy řeka protéká. Aby roztržkám mezi posádkou zamezil, kapitán rozdělil nás na 2 mužstva, z nichž každé na vlastní pěst za pokladem vydati se mělo. Prozíravost kapitána ukázala se správnou, neboť první mužstvo ve snaze před naším náskok získat bez rozmyslu do proudu řeky se vrhlo a několik jich utonulo. Hrůzný to obraz skýtalo, jak divoký tok bezmocné oběti pryč unášel. Náš kormidelník, poučiv se podívanou smutnou, víc rozumu použil než síly. A snahu každého z nás řeku přejít v jednu spojil a tak rukou společnou, bez ztrát jakýchkoliv, na toužený druhý břeh jsme se přebrodili. Vkročili jsme pak do údolí němých, kde slovo každé ozvěna vřev měnila. Dorozumívati se nemohouce, dlouho jsme první značku hledali, již skřížené do běla sluncem vysušené kosti tvořili. Ty směr udávali k obětišti domorodým bohům. Tam pod kamenným přístěnkem ve schránce ze dřeva posvátného věčný oheň plál, jehož použít nám bylo k rozdělání ohňů dorozumívacích. Dobře nám známo bylo, že vkročení do obětiště smrtí se trestá. Pomyšlení na hrozný ten trest ruce naše tak roztřáslo, že nebyli jsme dlouho schopni louč k přenesení ohně si připálit. Ztratili jsme tak mnoho drahocenného času před druhým mužstvem. Nejlehčí a nejbytější z nás za úkol měl nahoru na skálu oheň dopravit, odkud jedině znamení dáti jsme mohli zbytku skupiny naší, by smula s nákladem za námi vydati se mohla. Námořníkovi dobře známo bylo, že louč stůj co stůj hořící doručit musí. Neboť nikdo z nás po druhé by se neodvážil pro oheň na obětiště se vrátit, zvlášť když i výkřik uklouznutím způsobený v údolí němých jako svatokrádež. Smrtí se trestá. Na znamení kouřové z vrcholu skály vyslané na cestu se muly s nákladem vydali a s nimi pak na cestu jediným člunem naším nejlepší náš veslař se vypravil, jehož úkol nad jiné složitý byl. Překonat úskalí a víry dravé řeky mu bylo až k místu onomu, kde proud nejrychleji se řítil. Tam ve výšce nad hladinou na tenkém, leč přepevném vlasci zavěšen talisman velkého náčelníka se pohupoval, jehož za každou cenu zmocniti se nám bylo. Zároveň lodník několik otepí suchého bambusu přivést musel, by palivo na další ohně již připraveno bylo, neboť všude dále jen holé skály údolí svíraly. Mezitím v údolí němých pokoušeli jsme se zachovat oheň svržený nám lodníky z našeho mužstva ze skály signální. Nespočítaněkrát již se naše rty k výkřikům otvírali, by zvoláním či slovem jediným rychlost práce naší se usnadnila. Leč pomyšlení na zákon údolí němých
jazyky naše pevně svazoval. O to v pohybech náš chvat větší byl, neboť známo nám bylo, že již i člun druhého mužstva, jež o prvenství s námi soupeřilo, k náčelníkově talismanu vyplul. Jen pomocí ohně mohli jsme získat tajemství staré mapy, na tajném místě uložené, jež další kroky naše vésti měla. Zavedlať nás ke schránce kovové, níž uloženo bylo tajemství nápisu, jímž talisman ozdobiti nám bylo. Bez znaku tohoto talisman pro nás žádné ceny neměl, neboť znamení toto jediné mohlo náčelníka velikého kníru a přátelství z Bělochy vyzvati a nám tak cestu další umožniti. Schránka kovová přepečlivě ukryta byla, leč bystrost našich očí, dálkami mořskými pěstěná a jasný sluncesvit způsobili, že neušla pozornosti naší. V té době muži skupiny soupeřící náskok náš na pouhé pídě již zkracovali. I oni již oheň měli. A fat jeho umu a bystrosti dík schránku nalezenou měli v mžiku. Mezitím náš člun překonal cestu peřejemi a talisman přivezl, jakož i otepy bambusové, tolik pro oheň náš potřebné, když kolkolem nikde dřívka nebylo a my k rozžavení železa pravé výhně potřebovali. Veslas však druhé skupiny zkušenější našeho byl a divokým tokem řeky jako šíp proletěl. A proto značky do talismanu vypalovala již naše mužstva současně. My písmem křížovým, oni pak písmem trojuhelníkovým. Vše schylovalo se k okamžiku poslednímu. Jen to mužstvo, jež první dá talisman svůj velkému náčelníkovi, právo získá na přechod přes území divoků. Druzí pak nuceni budou strastiplnou cestou území toto obcházeti. V poslední chvíli zdařilo se kormidelníkovi mužstva soupeřícího předstihnout našeho a náčelníkovi talisman dříve odevzdati. V řadách mužstva našeho rozhostil se smutek, neboť věděli jsme dobře, jaká protivenství prohra tato nám přivede. Stát! Tábor Černého delfína se končí. Já děkuji posádkám všech člunů za pomoc při hledání našeho pokladu. Ripidipidip! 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 Kronikáři dvou prvních člunů, připravte se teď k čtení kronik. Čas náš se naplnil. Nalezli jsme poklad delfínův, leč zůstane naším tajemstvím, kde leží. Nikdy však nezapomeneme na zelenavý ten ostrov, na rozbouřenou řeku, na bezedné propasti, na pláže s pískem, jak mořská pěna bílým. Když vítr rozševelí stichlé palmy a vlny od nesmírných do pobřeží zabuší, tu jakoby z písně mužstva našeho znovu slyšel i kletby patrona a třesk dýk a vše se zdá být na dosah ruky. Tak chlapci, nyní vám tady předvedu novou hru, kterou budeme hrát po celý rok. Je to hra ze Starejinské říše a protože tam měli uzlové písmo, je zpráva pro vás napsaná na provázku.
Souhlasím. Uklidte bedny. Správně. Uklidte bedny. Dobře. A tak byly truhlice s kameny drahými a nádobami zlatými před vpádem bílých, zlatachtivých vetřelců odnášeny do úkrytu. Práci tuto jen kněží nejvěrnější vykonávali, aby místo pokladu utajeno bylo. A kněží pak odešli a Atahualpa zůstal sám. A celý svůj život v duchu znovu viděl se odvíjeti, se všemi zápasy o dobro a krásu, se všemi prohrami, po kterých znovu a znovu musel všechny své síly sbírat pro další boj, který sváděl, aby uhájil volnost pro své děti slunce.